Desáté výročí slavného druhého dílu série Settlers začíná naprosto kouzelným intrem, které nás uchvátilo natolik, že jsme se rozhodli, ač je to neobvyklé, dát mu ve videorecenzi větší prostor než intrům v ostatních hrách. Proto se společně s námi podívejte na to, co uvádí tento remake slavné strategie. Not only these. And then they were gone. From one day to the next, they disappeared without a trace, and our land descended into chaos. For this was merely the beginning. There came a terrible drought, and the cattle died in the arid fields. Huge clouds of locusts devoured what little was left of the meager crops. The earth shook, and the rage of the gods erupted in an inferno of smoke and fire. In our desperation, we sought counsel from a Gaelic seer who was traveling through our village on his way to an occult meeting. In his visions, he saw wealth, women, and a long journey which would take us to the ends of the world. A to je již samotná hra. Jak již bylo řečeno, Settlers 2 jsou remakem nejpopulárnějšího druhého dílu v celé sérii Settlers. A ten druhý díl vyšel roku 96, překvapivě, jinak by to nebylo 10. výročí. Tato hra nabídne příběh odvážného římského námořníka Nautila, který se společně s dalšími kapitány snaží najít novou zemi, nový svět, aby zajistil budoucnost pro kolabující impérium sužované přírodními katastrofami, válkami a dalšími pohromami. Nautilus jako jediný v hledání nového místa, své nové země, svého ráje, uspěl a teď už záleží pouze na hráči, jestli nabídne šanci a postaví impérium, které by mělo podporovat domovskou zem a vlastně posléze být samostatné, úplně stát na vlastních nohách. Principy hratelnosti se skládají stejně jako v originální hře z několika stavebních, výrobních, spotřebních a transportních mechanismů, které minulé díly postupně od toho posledního počínaje vypouštěly nebo silně modifikovaly. Začínáte tedy tak říkajíc na zelené louce s centrální budovou, několika prkny, trochou kamene a jiných základních surovin, které vám postačí tak akorát pro vystavění budov pro další dodávku zdrojů. Samozřejmě nesmíte zapomenout, že dřevorubec vám trámy z kmene stromu sám neudělá, proto je třeba vybudovat pilu a to teprve začínáme. Jeden příklad za všechny. Pro rekrutování obyčejného vojáka nejnižší šarže potřebujete 3 věci. Meč, štít a sud piva. Pro výrobu mečů a štítů slouží kovář, ten ale potřebuje dodávat čisté železo a uhlí. Železo jde pochopitelně z železárny, kde se zpracovává ze surového, které pochází stejně jako uhlí z dolů. Jejichž vybudování je omezeno jak hornatou krajinou, tak nalezištěm, které označí váš dvorní geolog. Na takovém principu funguje stavba a výroba předmětů ve vašem městečku a teď se podíváme trošku na vojenskou složku hry. Vojsko slouží především k rozšiřování vašeho území, ke kterému dojde vždy, když vaši čerstvě postavenou strážní budku, kasárna, věž nebo pevnost obsadí alespoň jeden voják. Dohromady jsou vojáků 4 hodnosti. Čím vyšší hodnost, tím silnější je pak postavička v boji. Přirozeně nemůžete vyrábět zrovna generály, je tedy třeba povýšit zelenáče. K tomu zase slouží žolot v podobě zlatých mincí, které pro vás razí mincovna, kde žádají surové zlato a uhlí, a to už jsme opět u onoho surovinového a dopravního řetězce. Samozřejmě nemůžeme čekat, že všem hráčům, kteří se za poslední dobu zvykli na akčnější a svěžnější zábavu, sedne naprosto přesný remake 10 let staré hry jako ulitý. Ostatně 10. výročí Settlers 2 je určeno především pro hardcore fanoušky původní hry. Ostatní se ve volných chvilkách mohou kochat, jak je to všechno pěkné. Hru bychom tedy doporučili takovým lidem, kteří si pamatují na původní sérii a mají rádi pomalé budování základen a větší management surovinových zdrojů, než je zrovna v kraji zvykem.